Ahoj, já jsem Michal a zdravím vás u dalšího videa Carpe Diem. Dneska bychom si řekli něco o zadních olovech neboli backlidech. Já jsem si tady nějaké i připravil, abych vám mohl říct, k čemu se backlidy používají, jak je správně používat, jeho výhody a nevýhody a taky si ukážeme, jak si takový backlid můžete vyrobit doma sami. Backlid je taková pomůcka rybáře, kterou si buď zamilujete a používáte ho pořád, nebo si k němu cestu nikdy nenajdete. Já osobně si myslím, že je to dobrá věc, ale na druhou stranu vím, že člověk je někdy líný ho použít, nebo nechce se mu to na ten vlasec dávat a říká si, ono to nic neovlivní. Ale spoustakrát jsem se přesvědčil, že opak je pravdou a právě použití toho backlidu vám může přinést výhodu oproti ostatním rybářům. Backlid používáme hlavně k tomu, aby jsme vlasec ukotvili na dně a aby nám nerušil naše lovné místo, ale můžeme ho využít taky k tomu, aby jsme měli ochráněné naše vlasce před vodáky nebo zvířaty, surfaři, lodičkama, které jezdí u břehu. Občas se stává, že třeba v noci nalétávají do šňůr nebo do vlasců netopíři. Takže ke všemu tomuto můžeme použít backlid a vyhneme se tak zbytečným komplikacím. Já třeba backlid používám rád i v momentě, kdy jsem třeba na závodech a vím, že je tam víc šňůr ve vodě, tak abych se odlišil, nebo používám backlid v případě, že je nás víc na jednom lovném místě, tak aby jsme si nezamotávali vlasce, a hrozně rád ho používám na řekách, kde vím, že lodě jezdí při břehu a já, abych nemusel pokaždé stahovat pruty, tak použiju backlid. Backlidu existuje spoustu druhů, ale já mám v oblibě takové tři základní, a to jsou backlid koncový, který se dává těsně před špičku a sjíždí vlastně hned při břehu dolů. Potom backlid průběžný, ten se spouští po vlasci a bývá obvykle v nějaké gramáži od 5 až třeba do 20 do 30 gramů. A potom backlid létající nebo nahazovací, ten je součástí vlastně naší montáže nebo je na kmenovém vlasci a my vlastně tím, že nahodíme, ten backlid se zbrzdí, tak dosáhneme taky stejného nebo podobného efektu. Hrozně důležité je vědět, který backlid kdy použít. Já jsem se schválně vydal na tento úsek řeky, protože vím, že těch lodí tady jezdí opravdu hodně a tím, že jsem vám o těch backlidech toho chtěl říct co nejvíc, tak jsem právě i proto zvolil tohle místo, protože vím, že těch lodí tady projede hodně a vy můžete vidět, že pokud backlid správně použiju, tak to na moje vlasce nemá vůbec žádný vliv a můžeme si všichni užívat vodní hradovánek, jak my rybáři, tak tady námořníci. První druh backlidů, které hrozně rád používám, tak jsou backlidy koncové, takzvané zadní olova. Tyto backlidy se dávají hned před špičku, spouští se při břehu dolů a je hrozně důležité vědět, kdy takový backlid můžu použít. Tento backlid si myslím, že není úplně primárně určený k tomu, aby nám vedl nebo nám kotvil vlasec z toho důvodu, aby jsme měli jistotu, že nám vlasec neruší lovné místo, ale myslím si, že ten backlid je spíš určený k tomu, aby nám ochránil naše vlasce před různýma vodákama nebo zvířatama u břehu, nebo v podstatě, aby jsme zabezpečili to, že nám vlasec vede hned od špičky dole při dně a tím pádem třeba i při zdolávání ryby jsme si to nezamotali. Tyto backlidy používám na vodách, kde vím, že mi břeh padá prudce dolů. Tyto backlidy není úplně vhodné používat na vodách, kde břeh jde pozvolně do vody, protože pokud backlid vložíme někde pod špičku a je tam 30 cm vody a pak chytáme na nějakých 100 metrech a tam máme 5 metrů vody, tak ten rozdíl je tak veliký, že nám ten backlid v podstatě nic neřeší. Proto v těchto případech je lepší použít jiný backlid, ale abyste to líp pochopili, tak já vám to ukážu teďka na obrázku. Na tomto obrázku vidíme správné použití koncového backlidu.
břeh jde prudce dolů a tím pádem nám kmenový vlasec jde i hned od beklídu po dně až k návazci. Tady vidíme nesprávné použití koncového beklídu. Břeh jde pozvolna dolů a tím pádem nám vlasec od beklídu nevede po dně, ale sloupcem vody. Teď si ukážeme, jak správně použít tento koncový beklíd. Nemám ještě nahozeno, vidím, že mě tady jde břeh celkem strmě do vody. Beklíd mám takhle připravený, takže teď ho úplně jednoduše jenom odmotám. Tak, konečně jsem se dostal k očku, takže teďka jednoduše jenom povolím hrazdu, vytáhnu, nasadím a backlead mám připevněný. Jdu to tam poslat a ukážeme si, jak backlead připevníme. Máme nahozeno, prud dám na hrazdy. Nijak nešponuju, pouze volně položím. Vemu si backlead, odklipuju, nasadím na vlasec a teď už jenom lehce spustím a nechám backlead dojet. Můžu třeba ještě špičkou lehce backlead nadzvednout a tím vidíme, že backlead se posouvá níž. Vidím, jak dojíždí i šňůrka. Teď mám backlead na dně, už jsem jenom mírně došponoval, dal jsem swinger a vidím, že mě vlasec vede krásně přímo od špičky dolů, kde mě ho fixuje backlead a mám jistotu, že se mě pruty nezamotají, že mě vlasec vede po dně a že i při zdolávání ryby mám přehled na svém lovném místě. Teď si ještě ukážeme, co se stane, když je potřeba zaseknout, jakým způsobem nám backlead vypne vlasec. V podstatě jenom zvednu prut. A v tento moment už backlead vypnul a tím pádem já můžu zdolávat, backlead mám na svém místě a nemůžu o něj přijít a neztratím ho. Teď si ukážeme, jak si koncový backlead dokážete vyrobit doma sami. Pro výrobu koncového backleadu budeme potřebovat tyto věci. Provázek o délce alespoň 5 metrů. Olovo. Já používám olovo, které má něco mezi 30 až 60 gramy. Jde o to, že olovo na backleadu nesmí být nikdy těžší než olovo na vaší koncové montáži. Dál budeme potřebovat zámeček na uchycení vlasce. Tento zámeček se prodává jako náhradní díl pro swingry. Vždycky je lepší tento zámeček s páčkou. Prodávají se ještě takové s kuličkama, ale tam se mi občas stává, že se vypínají mnohem rychleji než tyto s tou páčkou a budeme potřebovat převlek ze závěsky. Další věc, která je důležitá, tak je tavná pistole nebo jakékoliv jiné lepidlo. A teď už jenom jednoduše tavnou pistolí si tady do toho otvoru nanesu vrstvu. Nebojte se, klidně dejte větší tu vrstvu, ono se to dá potom, když to stuhne, odřezat. A pak už jednoduše zámeček zasuňte do toho lepidla a nechte zatvrdnout. Důležité je jenom správné umístění toho zámečku, takže když ten zámeček otevřete, tak ať ho máte vlastně u té širší části toho olova. Teď už to necháme jenom zatvrdnout, nebo po případě můžeme ještě nanést trochu toho lepidla tady z druhé strany, aby jsme měli jistotu, že to tam bude perfektně držet. Necháme zatvrdnout a budeme pokračovat. Lepidlo nám perfektně vytvrdlo, takže zámeček drží. Nemůže se nám stát, že by se vyrval nebo ulomil. Ono to fakt drží dobře, pokud to dáte i z druhé strany, tak se nemusíte vůbec bát. Teď už nám stačí jenom převlek navléknout na provázek. Přivázat provázek pomocí dvou obyčejných suků k olovu.
zastřihnout konec, dotáhnout převlek. No, když se s tím trochu pohrajete, tak to bude i hezky vypadat. A v podstatě máte hotovo. Na druhém konci provázku uděláte smyčku, abyste si vždycky koncové olovo mohli připevnit ke stojanu nebo ke hrazdám. A máte vyrobený backlead. Netrvalo to vůbec dlouho, je to velmi jednoduché a zvládne to každý. Druhý druh backleadu, který hrozně rád používám a používám ho asi nejčastěji, tak jsou průběžné backleady. Tyto backleady dávám na vlasec hned po nahození a spouštím ho po vlasci do vzdálenosti, kam až to jde. Ty backleady mají různou gramáž, jde spíš jako o to, jak daleko potřebuju ten backlead spustit. Já používám backleady od nějakých 10 až po 30 gramů. Tyto backleady mě vždycky zůstávají na vlasci, takže když potom smotávám rybu nebo jenom přehazuju, tak mám vždycky jistotu, že pokud jsem backlead správně připnul, tak ho i vytáhnu, sundám, nahodím a znovu připevním. Já vám ukážu, jak takový backlead používat a správně připevnit. Tyto backleady používám na revírech, kde vím, že je opravdu čisté dno a že mám jistotu, že se mě backlead nezamotá třeba do tráv nebo nezapadne do nějakých vázek. V tomto ten backlead je trochu jakoby nevýhodný, že pokud ho použijete někde ve vázkách a vy ho máte pevně připevněný na tom kmenovém vlasci, tak trochu riskujete, že když zůstane ve vázce, tak vlastně musíte nějakým způsobem vykotvičkovat ten kmenový vlasec a dostat se přes ten backlead. Na tomto obrázku vidíme původní špatné použití koncového backleadu a my si teď ukážeme, co se stane, když použijeme průběžný backlead. Tady vidíme, že průběžným backleadem jsme se dostali dál od břehu a tudíž už od backleadu nám vede kmenový vlasec zase zpátky pod ně. Teď si ukážeme, jakým způsobem připevníme průběžný backlead. Já vám to ukážu ještě takhle zblízka. Mám vlastně backlead, je tady silikonová hadička a já v podstatě potom, když nahodím, tak jenom vlasec provleču kolem silikonové hadičky, zafixuju a mám jistotu, že mě ten backlead průběžný z toho nespadne a že mě vlastně při zdolávání sjede až k samotnému olovu a backlead potom můžu znovu použít. Zatímco koncový backlead jsme nasazovali v momentě, kdy prut byl na hrazdách, tak tento průběžný backlead budeme nasazovat v momentě hned po nahození. Máme nahozeno a v tento moment dávám prut za hlavu s povolenou cívkou, abych mohl připevnit backlead. A backlead nechám pomalu spustit až dál od břehu, kde si krásně sedl na hladinu. Pěkně cítím, že dosedne na dno. V tento moment už jenom došponuju, nasadím swinger a můžu chytat. Pro výrobu průběžného backleadu budeme potřebovat jenom tři věci a kombinačky nebo kladívko. Takže je to olůvko, do kterého jsem si vyvrtal dírku, pak je to normální háček, který koupíte v běžném hobby marketu a silikonová hadička. V první řadě, jak jsem říkal, tak jsem vyvrtal dírku do olova. Můžete použít olovo, které vám vyhovuje. Já používám tady na ty průběžné backleady olova o váze mezi 5 až 30 gramy. Tohle má myslím 10. Takže první věc, kterou udělám, tak je, že malinko přihnu tady na tom háčku, tak přihnu ten háček, aby ho víc zakulatil. Nasadím na něj silikonovou hadičku. Někdo používá ventil gumky. Zastřihnu tak, aby to bylo na úrovni vlastně tady toho konce. A teď už jednoduše jenom nasadím
a za pomocí kladívka nebo kleští vlastně stisknu. Tak, olůvko jsem trochu sklepl pomocí kladívka, tím pádem jsem zafixoval ten háček. Silikonová hadička mě slouží k tomu, aby mě vlasec nikdy nevypadl a vyrobil jsem perfektní průběžný backlead. Nestálo mě to skoro vůbec nic, takových backleadů si můžete vyrobit doma hodně do zásoby a vyzkoušet je při vašem rybolovu. Poslední backleady, které rád používám, tak jsou backleady létající nebo nahazovací. Tyto backleady jsou součástí vlastně naší sestavy nebo montáže, protože jsou na kmenovém vlasci. Tyto backleady používám hlavně na závodech, kde se nechci zdržovat nějakou manipulací a zapínáním jiných backleadů nebo riskováním toho, že mě zůstane backlead někde ve vásce. Výhodou těchto backleadů je to, že vy dokážete ty poslední metry té koncové montáže opravdu přikotvit k zemi nebo k tomu dnu a máte jistotu, že na tom lovném místě ten vlasec je položený tak, jak má být. Nevýhodou těchto backleadů je trochu délka nahazování, protože samozřejmě vám trochu eliminuje tu vzdálenost, ale myslím si, že do nějaké vzdálenosti 120 metrů nebo 100 metrů pohodlně s nima můžete chytat a nahazovat. A já tyto backleady používám hrozně rád proto, protože je nepoužívá tolik rybářů a já se můžu malinko odlišit. Tady vidíme obrázek revíru, který má břeh, který se postupně svažuje a má nerovné dno, nebo jsou tam lavice. Tady vidíme, že není vhodné použít ani koncový červený backlead, ani průběžný žlutý backlead, ale nejvhodnější řešení je použití nahazovacího backleadu, který nám zajistí, že konec montáže bude ležet krásně na dně. Teď si ještě ukážeme, jakým způsobem nahazovací backlead připevníme na kmenový vlasec. Já mám tady kmenovou šňůru, mám tady takový gumový broček, nebo je to v podstatě jenom gumový stoper. Pak je tady takový trichtýřek z plastu, který má drážku. Ten kmenový vlasec nasadíme do té drážky a vidíme, že vlastně ten trichtýřek se volně pohybuje po kmenovém vlasci a tady ho zastaví ten stoper. To stejné má ta zátěž, nebo ten nahazovací backlead, zase navleču do drážky, zatáhnu a teď pootočím, aby ty drážky nebyly stejně, aby mě backlead nevypadl. Teď mám backlead nasazený a co se vlastně bude dít? Já když nahodím, tak mě olovo z montáží letí a tady ten trichtýřek právě tím, že se brzdí ovzduch, tak vlastně prodlužuje tu vzdálenost mezi olovem a tím backleadem. A tím se stane, že dopadne olovo a pokud nemáme někde tady vrchního stopera, kterého já tam dávám po nějakých třeba 7-8 metrech, protože mi to přijde dostatečná vzdálenost na položení té montáže, tak se může stát, že klidně to olovo odjede i 15 metrů. Ono to není nic na škodu, protože pak si to jemně došponujete a máte jistotu, že vám vlastně ten kmenový vlasec leží po celou dobu na dně. Zkusíme si i tady ten nahazovací backlead ukázat, jak dopadne na hladinu. Ono tady je dost krátká vzdálenost, tak to nepůjde tak vidět. Ale vidíme normálně klasickou montáž. Já tam mám tady ještě olověnou šňůru. A tady vidíme backlead, který je zabržděný od stopera. Tak teď zkusím nahodit. A vy se dívejte, jak uvidíte, že vlastně dopadnou jak olovo, tak nějakou vzdálenost od olova dopadne i ten backlead. Jo, teď to šlo krásně vidět, jak ten backlead zabrzdil. Olovo letilo o nějakých 10 metrů nebo 8 metrů dál. Já jsem to schválně přibrzdil, aby ta vzdálenost se zvětšila. A teď mám jistotu toho, že mám backlead na dně, který mě kotví vlasec u dna a vede k montáži a mám takový lepší pocit z toho, že mě ten vlasec neruší to lovné místo.
Ještě jeden takový speciální druh backleadu. Ono nejde ani o to, že by to byl backlead jako takový, ale jde spíš o to, že je to pomůcka, která nám dokáže ukotvit vlasec přídně. Tuto pomůcku nebo tento způsob používám nejraději na vyvážkách, kde vyvážím daleko a pomocí vlastně toho kamene, gumičky a kancelářské sponky, tak dokážu vlasec ukotvit přídně i na obrovsky dlouhou vzdálenost. A když vyvážím na nějakých 300-400 metrů, tak použiju klidně i 3. A dokonce tím můžete i trošku eliminovat nějaké vásky ve vodě a nebo určit si právě vlastně tu trasu, kam vy potřebujete, aby vám ta kmenová šňůra nebo vlasec vedla. Víme, že se blíží lodička, takže si můžeme ukázat přesně funkci backleadu. Těch lodiček tady jezdí celkem dost a proto je dobré ty backleady používat. A my vidíme, když loďka projede, že to na naše montáže vůbec nemělo vliv a my se nemusíme bát, že budeme muset naše montáže před každou lodičkou stahovat. Na jednom prutu mám backlead koncový, na druhém průběžný. Vidíme, že borci jedou fakt hodně blízko k břehu. A já jsem sám zvědavý, jestli mě to teďka pohne nebo ne. Vůbec se nemusíte bát, máme backleady. Jo, a vidíme, že loďka projela možná metr za tím místem, kde mě vlasec spadá do vody a vůbec nic se nestalo a já můžu v klidu chytat dál. Venku už začíná být masakr, teploty jdou přes 30 stupňů ve stínu, takže pro mě je to nejvyšší čas zbalit. Ryba moc aktivní nebyla, ale ten účel to splnilo, protože já jsem vám chtěl ukázat, jak fungují backleady ve vodě. To se povedlo, viděli jsme i nějaké loďky, já z toho mám hrozně dobrý pocit, protože vždycky, když natáčím takto v přírodě, tak mi to tak nějak jako všechno líp uteče a líp mi to do sebe zapadá. Uskl jsem prstem a už jsem doma, což se taky povedlo, takže já jsem maximálně spokojený. Já doufám, že i vám se naše videa líbí. Dneska jsme si ukázali, jak správně používat backleady, jak si můžete levně backlead vyrobit doma sami. Já bych vám chtěl strašně moc poděkovat všem, kteří nás sledujete a jste součástí Carpe Diem. Ti, co nás ještě nesledují, tak dejte odběr, protože pořád natáčíme další a další videa a už brzo vyjde další, takže ať vám něco neuteče. Jinak užívejte léta, mějte se rádi, běžte na ryby a vidíme se u dalšího videa. Mějte se, čau!